Dobře, toto je pokračování tam toho minulého videa. Jsme se to dokoukali. Nemno konec, z nějakého neznámého důvodu jsem nebyl natáčení. Skvělý. Wow. Mám vajíčko, nebo mám klejtku. Vajíčko. Že je rare egg. Je rare egg. Jak vajíčko padá? Ten si jich padá ten golden a ten je dobrý. Protože on ti může dát prostě, mě říkal kamarád minimálně, takže prostě může dát beanstalk, může jí dát amber lily, prostě super. Prosím. Trouble favorite. Get out! Hele, když jsem kupoval když jsem kupoval to rozšíření zahrady, tak jsem měl nějakých 300 milionů. Potom, co jsem to koupil, tak bylo 150. A říkám, už mám zpátky. Ale to bylo nějak před 2 týdnama asi. Zajímavý. Takže vím, že je docela blbý začínat novou sérii, i když už tu hru hraju, ale tak. Vždycky se někde musí začít poprčit. Jakože parkour na kaktusy, tak to je ten nejhorší parkour, kdy můžu vynálet. Co stalo? Co stalo? Počkej, hnedky to mohu vysvětlit takhle. Tady jsou totálně kaktusy, které jsem neviděl. Co? Tady jakože tady bude strašně moc věcí, do kterých jsem nikdy nekouknul. Tady bude tolik zajímavých kaktusů. Protože já jsem tady jakože nějak tak strašně málo prolízal. A nikdo to neprolezl celý prostě. Hop. A už tady podruhý spadly. Wow. Takže. Dobrý, tak se jdu zpátky. 50 milionů, abych se mohl rozšířit zahradu. To je vážně super. Já mám třeba miliardu sídů. Takže mám jich docela dost. Takže vím, že někdo... To jsem chtěla tak. Já jsem včera zbral od kámoše Pink Lily, protože jsem ji dávno neměl. Už ji musím zabrat. To je další purple Dahlia, která je docela vzácná. Už nemusím žebrat Pink Lily od kámoše, už je to již mám. Ale bude jsem dobrá. Teraz mi vyrostla nejmenší Amber Lily, která kdy mohla. Nevím. Hip.
Hej. Kámo, tak to je ta nejmenší pinkle, kterou jsem kdy viděl. To je ta nejmenší pinkle, kterou jsem kdy viděl. To slovo. To je ta nejmenší pink lily, kterou jsem kdy viděl. Slovně ta nejmenší. Menší jsem nikdy neviděl. Dávám se tady na zahrádku pěkně pár vajíček. No. Takže jdu se teďka zase schodit do zahradu a s vámi se jdu. Takže no. Takže usměj se do kamery. Ty zaostři kameru. Ty kameru zaostři. Teď je doprčit dopředu. Ale ne tolik. No tak nebo. Tak, před to. A budeš tam mít expand. Tak můžeš jít ještě. A tečka. Tady máme. Konec videa. Takže čus.